Slovácko nenavázalo na utkání proti Pardubicím na výhru a na Spartě nevstřelilo ani gól. Pane Svědíku, zatímco proti Pardubicím vás to trápilo spíš vepředu, tak dnes vám to hořelo spíš v obraně, je to tak? No, já myslím, že nám to hořelo všude, protože pravda je ta, že Sparta byla prostě v těch šancích se chovala úplně jinak. My jsme udělali hloupé chyby a v podstatě všechno jsme dostali středem obrany, to znamená, ať už to jsou stopeři nebo střední záložníci vlastně, kde potom nedohrávali třeba nabíhajícího Pavelku při třetím gólu. První gól nevyhrajeme souboj vlastně, druhý gól nám stoper vystupuje do nějakého prostoru, kde nemá, necháme situaci 2-2, pak to tam nedohrajeme, takže mělo to společného jmenovatele, všechny tři góly vlastně první byly ze středu pole a ze středu hřiště a v podstatě jsme je Spartě darovali, takže pak nemůžeme na Spartě pomýšlet na nějaký úspěch. Myslím si, že i když hrajete ze Spartu, tak musíte vyhrávat osobní souboje, prostě musíte být agresivnější, což my jsme v tom úvodu utkání nebyli. A my jsme si spíš jakoby hráli fotbal, sice hráli, vytvořili jsme si i třeba pár šancí, ale prostě v té 16 my se chováme špatně, zaprvé nedáme gól a druhý poločas v podstatě my se ani nedostaneme do toho zakončení, protože tam nemáme přesnou finální přihrávku ze strany a nebo tam nemáme dobře vyplněný prostor, takže dneska ta Sparta vyhrála zcela zaslouženě a ten náš výkon nebyl dobrý v ani jedné fázi. Chybí vám, co se týče produktivity, hráči jako Jurečka nebo Sicília nebo Sadílek? Ano, samozřejmě, tak když si vezmeme jako a spočítáme si to, tak nám odešlo přes 25 gólů, takže to někde musí být znát a myslím si, že to je prostě vidět na každém zápase, že i když si třeba ty šance vypracujeme, tak potom prostě je neproměňujeme. A paradoxně dneska zase největší šance měl Standa Hofmann, že jo, jako tři, který hraje stopera, takže já bych spíš radši, aby si ty šance vytvářeli ofenzivní hráči a aby jsme je proměňovali, ale já chci říct, že jako to utkání samozřejmě ovlivnil i ten úvod, jakoby my do toho špatně vstoupíme a má to společného jmenovatele v těch zápasech, jako třeba v Plzni, my přijedeme do Plzně a taky my dostaneme prostě z začátku hned gól a samozřejmě pak je proti těmhle těm mužstvům to otáčet, protože musíte otevřít hru, je to voda na jejich mlýn a to se i potvrdilo dneska, takže myslím si, že od toho samého začátku a nic vám nepomůže, jako třeba, že držíte dobře balón, ale hrajete jenom po 16, tak to prostě není fotbal, že jo, fotbal je o gólech a ty dneska Sparta dala 4 a zaslouženě vyhrála. Času na regeneraci moc není, čeká vás nepříjemný Hradec. Co budete chtít hráčům takzvaně nasypat do hlavy vzhledem k tomu, co jste dnes viděl na hřišti? Tak větší sebevědomí a řekl bych větší takový morální. Myslím si, že dneska to bylo taková týmová morálnost, nebo nevím, jak bych to pojmenoval, ale myslím si, že ta morálka toho mužstva dneska měla být jako lepší, taková ta soudružnost vlastně toho týmu, nasazení vlastně, agresivita a vlastně to, na čem Slovácko vlastně to vystavilo, tak tam dneska nebylo v takovémhle zápase, který vlastně je základem pro to, abyste Spartu trošku potrápili, takže to mě mrzí a to určitě budeme v tomhle to muset přidat. Máme tam den navíc vlastně v tom odpočinku, ten program samozřejmě je náročný, ale zase máme den navíc toho odpočinku, než jsme měli teď, takže nezbývá, než to hodit za hlavu prostě a připravit se. Máme dvě poslední utkání vlastně na podzim a připravit se na ně a snažit se to zvládnout.